Dobré dopoledne, vítejte u dalšího webináře dnes v zastoupení Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Zaměříme se dohloubky na nový elektronický systém Státního úřadu pro jadernou bezpečnost pro evidenci dat a jejich hodnocení ve vztahu k přírodnímu ozáření. Začátkem letošního roku byla uvedena do provozu Národní radonová databáze, která byla vybudována za účelem shromažďování dat o přírodním ozáření z radonu a přírodních radionuklidů ve stavbách, údajů změření radonového indexu geologického podloží, množství radionuklidů ve vodách a ve stavebním materiálu, informace o ozáření pracovníků na pracovištích a palubách letadel i údaje týkající se uvolňování radioaktivní látky z pracovišť. Dnešní webinář je proto primárně určen pro osoby povinné dodávat takováto data úřadu pro jadernou bezpečnost. Tuto povinnost stanovuje Atomový zákon pro provozovatele uvedených pracovišť dodavatele vody pro veřejnou spotřebu, výrobce stavebních materiálů, leteckých společností provozující lety nad 8 kilometrů a pro držitele povolení, kteří provádějí měření v oblasti přírodních zdrojů. Více o tom si budeme povídat s mými dnešními dvěma hosty ze Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Je tu s námi paní magistra Marcela Berčíková, vedoucí oddělení Radonu a přírodních zdrojů. Dobrý den. Dobrý den. A je tu s námi také pan inženýr Jan Vink, vedoucí oddělení evidencí a hodnocení uzáření. záření. Dobrý den i vám. Dobrý den. Než se tedy do všeho pustíme, tak připomínám, že své dotazy můžete opět pokládat. Tentokrát je směřujte na e-mailovou adresu marcela.verčíková.cz. Začneme tedy z lehka, aspoň tak se domnívám, ale uvidíme, co ta otázka první přinese. Co to je Radonová databáze? Jak už jste zmínila, je to databázový systém, který slouží k evidenci informací, výsledku měření a k hodnocení ozáření z přírodních zdrojů. Bude to takový sofistikovaný systém, který nám umožní hodnotit uh, vlastně celou tuto oblast přírodních zdrojů. Mm -hmm. Proč vůbec vznikla? databáze vlastně vznikla na základě toho, že jsme chtěli do jednotného systému implementovat všechna data, která získáváme změření přírodních zdrojů. Taková evidence výsledků měření radonu a přírodních radonuklidů byla zaznamenána od roku 1991, kdy vstoupila nová nějak vyhláška, kdy se, která říkala, že je potřeba měřit radon. Mm -hmm. Ale ty výsledky jsme měli v nějaké analogové formě. V průběhu let, kdy se samozřejmě vyvíjel informační systém, vznikaly první tabulky a databáze. A dále, poté, když vlastně se více profesionalizovalo v této oblasti, tak jsme vytvořili nějaké aplikace a databáze. Ale ty nebyly propojené a zároveň v současné době nesplňují již požadavky na bezpečnost a rozvoj stávajících systémů. My říkáme, že ta evidence je už vyčerpaná a je potřeba teda změnit přístup a změnit vlastně... Způsob, jakým ty data budeme evidovat? Mm -hmm. uh, kompetenci k tomu nám dal Nový atomový zákon číslo 263 z roku 2016, který se zmínila, ale zároveň také Národní akční plán pro regulaci o záření z radonu, který nazýváme RANAP. Co si pod zmíněnými kompetencemi máme vůbec představit? Uh, kompetence jsou vždycky dané zákonem. My nemůžeme požadovat nic, co nám uh, vlastně uh, zákon. Uh, Neumožňuje. Aha. A atomový zákon v paragrafu 208 říká, že máme sledovat a posuzovat o záření fyzických osob z přírodního zdroje záření, a zároveň máme zpracovávat a aktualizovat Národní akční plán pro regulaci o záření, obyvatel z radonu a stanovovat koncepci. Aha. A k tomu všemu vlastně potřebujeme data. Bez dat nelze, vlastně v této oblasti dále. Provádět rozhodnutí nebo stanovovat tyto koncepce. Mm -hmm. Co se týče radonového akčního plánu, tak tam je tato kompetence zmíněna vlastně v prvním dlouhodobém cíli, což je informovaná a komunikující státní zpráva, zapojená veřejnost a vzdělaní profesionálové. Pod tímto bodem je dílčí část, která je vlastně nazvaná Národní radonová databáze a úřad se v ní zavazuje, že takovou Národní radonovou databázi v čase vytvoří. A samozřejmě je to ve spolupráci i s dalšími ministerstvy. Proč tedy vznikla Národní radonová databáze, jsme si řekli, ale jak vůbec takový vznik probíhá, jestli to tak můžu říct? No, je to velmi složité, ale měla jsem, nebo měli jsme v určitéj, čas štěstí, protože se prolnulo více věcí najednou. Vlastně vznikla ta kompetence v atomovém zákoně, vznikl Národní akční plán pro regulaci o záření z Radonu a zároveň vlastně došlo k vyčerpání stávající aplikace na tuto evidenci a zároveň jsme získali finanční prostředky, které nám umožnili vlastně začít s přípravou Národní radonové databáze. Ta začala v roce 2021, kdy jsme realizovali dokumentaci, která analyzovala celý systém, který máme v úřadě, co se týká evidence i jiných informací, protože všechny ty informace se propojí v určitý čas a zároveň nám vznikl dokument, který nám pomohl připravit zadávací, zadávací vlastně dokumentaci pro výběrové řízení. A toto výběrové řízení následně proběhlo v roce 2022, kdy jsme teda i alokovali finanční prostředky a vybrali jsme firmu Ahasfer, která nám v roce 2022 zač zahájila realizaci Národní radonové databáze, která byla dokončena v roce 2023 na konci roku a v roce 2024 došlo k prvnímu spuštění Národní radonové databáze. Co se ale muselo změnit a vlastně zrychlit, bylo, že úřad v rámci e, implementace národní radonové databáze musel přizpůsobit nový systém pro přihlášení do iREG portálu. Zmínili jsme iREG portál, takže se zeptám úplně jednoduše, co to je? Tak jednoduše iREG portál je portál elektronických podání státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Tenhle ten elektronický portál zde byl i v minulosti, nicméně samozřejmě neposkytoval propojení do Národní radonové databáze, ale hlavní změna, která nyní byla provedena, byla změna přihlášení, protože dříve se do elektronického portálu přihlašovalo pomocí datové schránky nějakého podnikajícího subjektu. Nyní se do elektronických podání přihlašuje pomocí Národní identitní autority, tedy identity občana. A vystupuje tedy občan jako fyzická osoba, a buď za sebe nebo za nějaký subjekt. Zde na obrazovce vidíme úvodní stránku e, úřadu www.sub.cz, kde v pravém horním rohu je odkaz Elektronická podání. Po jeho rozkliknutí e, se vám zobrazí přihlašovací stránka. Jak jsem již zmínil, e, Přihlásit se lze jako fyzická osoba identitou občana. Tak krátce, co to identita občana, je to teda bezpečná, státem garantovaná identita k přihlášení do veřejné zprávy. Máme možnosti buď tedy nějakého klíče governmentu, elektronické občanky, případně bankovní identity, což by mělo být přihlášení do českých bank. Na dalším slajdu je vidět přihlašovací obrazovka, kde vlastně máte možnost výběru jedné z těch identit, které jsem zde zmínil. Po překliknutí na bankovní identitu budete mít možnost i přihlásit se jednou z bankovních identit. Po jejich odkliknutí a proběhnutí té autorizace, tak budete mít, muset udělit souhlas se zpracováním osobních údajů naším úřadem a ten souhlas jde buď jednorázově, anebo trvale. Pokud ho udělíte trvale, tak už nadále nebudete muset tento souhlas potvrzovat. Tak, pokud se úspěšně přihlásíme tedy do Irek portálu, tak máme možnost právě vybrat identitu, za jakou chci jednat. První možnost je jednat za sebe jako fyzickou osobu, a zde je možnost podat pouze jedno jediné podání v Národní radonové databázi. Já už kolegyně, jestli by upřesnila, o jaké podání se jedná. Mhm. Jedná se o podání, kdybyste si chtěli nechat změřit radon ve svém soukromém e, domě nebo bytě, tak přes tento portál podáte žádost. Na ostatní vlastně se to nevztahuje. Mhm. Tak pokud jsem zde poprvé a chci jednat za nějaký subjekt, podnikající fyzickou osobu, právnickou osobu, Vyberu třetí možnost, jiná právnická osoba podléhající fyzické osobě, to znamená já fyzická osoba jednám za tento subjekt v dané agendě, vyberu identifikační číslo subjektu a potvrdím tento výběr. Nyní je zde obrazovka, která vyskočí po té autorizaci a to je, že se jedná o nevěřenou identitu uživatele a je zde pole, jestli chci vygenerovat žádost o věřní vazby identity na subjekt. Ale toto je ověření žádosti pro držitele povolení hodnocení vlastností zdrojů, což je jiná agenda, než o které se zde bavíme. Takže po tom, co se dá tlačítko pokračovat, je vidět výběr aplikace, do které chci stoupit. Já zmíním, že mimo Národní radonou databázi je možnost vstoupit přímo do portálu elektronických podání IRE, který obsahuje agendy které byly vidět už na přihlašovací stránce mimo Národní radonovou databázi. Ten IREC umožňuje poučinit podání žádosti o povolení, ohlásit používání drobného typově schváleného zdroje, registraci, posílat protokoly ze zkoušek dlouhodobé stability, agendu biologických agentů a toxínů a tak dále. Nicméně to je jenom pro doplnění situace. My se budeme věnovat Národní radonové databázi a potom, co se proklikne, do Národní radonové databáze. Je zde vidět už obrazovka tohoto systému. Na úvodní obrazovce je vidět, jaké podání je možné učinit. Podle toho samozřejmě, jaký subjekt jste, tak takové podání vám bude umožněno. A když si kliknete na nové podání, tak pokud jste nový subjekt, vybrali jste teda i čo, za který subjekt chcete jednat, tak musíte podat žádost o autorizaci. Potom, co tu žádost odešlete, přijde na státní úřad k odpovědnému zaměstnanci autorizace, který ověří, že vy jako fyzická osoba můžete za tento subjekt této agendě jednat a potvrdí. O tom, že jste byl schválen, budete úspěšně uvědomen e-mailem, který máte uveden v identitě občana. Potom, teda, co vám přijde už potvrzená autorizace, můžete při dalším přihlášení toto je opět přihlašovací stránka i portálu. vybrat druhou možnost, kde si vyberete, že jednáte už za subjekt, u kterého jste byl schválen, a podle toho, jestli máte zde jeden či více subjektů, pokud jednáte za víc subjektů, samozřejmě můžete mít schválených víc subjektů, vyberete ten, který máte již schválený a můžete v Národní radonové databázi již činit podání. Jaká podání lze do Národní radonové databáze činit? Já bych ještě přerušila a doplnila, uh -huh. co se nám v současné době stává, uh -huh. že ta, to přihlášení není úspěšné. A to nastalo tehdy, nebo nastává proto, že uh, byla spuštěná e-občanka uh -huh. a zároveň přihlašování uh, žáků na střední školy. A ta odpovědná autorita, která odpovídá za, za vlastně ty rejstříky, uh -huh. navýšila nějaké ser, servery, a v současné době dochází k tomu, že ne vždy to propojení je úspěšné. Proto, pokud se vám toto stane, vyčkejte nebo opakujte přihlášení, které následně může být pak úspěšné. Pojďme tedy k tomu podání do Národní radonové databáze. Jaká konkrétně tedy podání lze učinit? Do Národní radonové databáze lze učinit podání výsledku měření vod, výsledku měření stavebních materiálů, dále výsledku měření efektivních dávek leteckých posádek, výsledku měření radonu na pracovištích, výsledku měření přírodních radionikludů na pracovištích a dále potom ještě výsledku měření uvolňované radioaktivní látky z těchto pracovišť. Jak Národní radonová databáze vůbec rozliší subjekty pro ta jednotlivá podání? Takže důležité je vědět, že státní úřad pro jednou bezpečnost má nějaký rejstřík subjektů a vždy, když takový rejstřík vlastně máme, máme tam nějakou osobu, tak ji přiřazujeme určitou klasifikaci. A ta vlastně klasifikace odpovídá tomu, co vlastně zákon uh, přiřazuje určitému uh, modulu. Pokud se bavíme o radonové databázi, například vidíte, že je zde uveden vlastně uh, do, uh, nějaký uh, subjekt, který má provozuje pracoviště s radonem nebo pracoviště uh, s přírodními radonoklidy. My ve zkratce jim říkáme NORM pracoviště a zá, zároveň je to dodavatel vody. Vidíte ty tři klasifikace a poté, kdyby vstoupil do Národní radonové Databáze může činit podání vlastně do třech modulů, což je radon na pracovištích, non-pracoviště a výsledky měření vod. A dále vidíte tu uh, nižší klasifikaci, což je držitel povolení, protože určité povinnosti jsou stanovené i držitelům povolení. Pokud má tuto klasifikaci, může uh, podávat výsledky měření radonu ve stahbách, výsledky měření radonu a, a, na pozemcích a, a další ještě výsledky. Kdo může a kdo musí činit podání. Takže v současné době je to tak, že všichni můžou, protože tato povinnost používat elektronický systém není doposud zakotvena v atomovém zákoně, ale v současné době probíhá novelizace atomového zákona a dojde k této změně, že všich všechny povinné osoby budou muset ta podání, která mají ze zákona stanovena, Podávat tímto portálem Národní radonové databáze. A jsou to tedy držitelé povolení k těmto činnostem, což je měření radonu ve stavbách, stanovování radonového indexu pozemku a stanovování osobních dávek pracovníků na těch pracovištích, které jsem zmínila, uh -huh. ale zároveň se to týká povinných osob, kter které provozují pracoviště s možností zvýšeného ozáření z radonu, pracoviště Norm. Ti, kteří dodávají vodu pro veřejnou potřebu a výrobci stavebních materiálů. Můžeme si ukázat příklad podání za subjekt držitele povolení k měření radonového indexu pozemku, zkráceně RIP a stavby? Ano, můžeme. Tady vidíte, vlastně pokud se přihlásím jako. Držitel povolení uh -huh. k určité činnosti, říkáme, řekněme teda k radonovému indexu pozemku a stavby, tak vlastně vstupuji do portálu Národní radonové databáze, vyberu si uh, podání a zde už najednou se mi zobrazí jenom vlastně dva moduly, do kterých můžu vkládat uh, svá data. Uh -huh. Je to měření teda uh, ve stavbách a na tom pozemku. a... Pokud si zvolím teda stavbu nebo pozemek, tak se mi zobrazí takovýto formulář. Formulář je vytvářen tak, aby ušetřil co nejvíc práce tomu, kdo ho podává. Červené políčka jsou uh, povinná, ale pokud uh, zadám uh, určitou parcelu, na které měřím, tak se mi automaticky, uh, pokud chci zadat třeba tu zeměpisnou dálku a šířku, zobrazí tento údaj v mapě a já ho jenom potvrdím. A už se dovyplní jak uh, obec, tak uh, pokud se baví O stavbě, číslo popisné. Tím se usnadňuje práce držitelům povolení, který vkládají, vkládají tato data. A zároveň, pokud se tam bavíme o datumu měření, také tam jsme usnadnili to, že se to předvyplní, první počátek a ukončení. Vlastně, pokud se bavíme o pozemcích, tam je jednodenní, ale může nastat, že se měří na více pozemcích, tak se tam ten datum upraví. To stejný, pokud se bavíme o měření ve stavbách, tam je obvyklá doba měření sedm jiní, takže pokud dám počátek, automaticky se mi přičte sedm dní. Ale i tam může nastat nějaká změna, takže to Můžeme samozřejmě změnit. Uh -huh. Poté kliknu Uložit výsledek a takový záznam je uložený. Uh -huh. Ale teď si ještě ukážeme, jak se to potom zobrazuje v mapě. Vidíte, že tady vidíme určitá, určitá měření, která jsou rozlišena i barevně. Zelený je nízký radonový index, oranžové střední radonový index a dále vidíte červený. Pokud bychom si klikli na ty jednotlivá měření, tak tam vidíme i podrobnosti o tom měření. A do budoucnosti vlastně chceme, aby všechny ty výsledky měření, jak z ze staveb, nám korelovaly a viděli jsme je v mapách, kde se nám to prolne. A my budeme vlastně vidět, že náš předpoklad, který vlastně jakoby vychází z geologického podloží, protože radon vlastně největší zdroje z geologického podloží, ten nám pak prostupuje do těch staveb, do, na ta pracoviště, tak se nám ukáže, jestli ty. Prognózní mapy toho geologického rizika odpovídají i těm výsledkům měření. Uhum. A na základě všech těch výsledků měření my potom do budoucna můžeme analyzovat ten stav, co se týče přírodního ozáření, připravovat určité koncepce a zároveň měnit regulaci o záření, která vlastně se v čase vyvíjí. Protože když se podíváme do minulosti, tak dříve třeba měření stavebních materiálů muselo být každý čtvrt roku. Mm -hmm. Ale poté jsme analyzovali ty výsledky a zjistili jsme, že ta regulace už není tolik potřeba, protože po revoluci vlastně se všechno změnilo a regulace se vlastně zmírnila. Takže přesto, že dneska se může vnímat, že sbírání těch dát je třeba někdy nadbytečná práce pro osoby. Mm -hmm. Tak ale do budoucna, pokud my budeme analyzovat, že vlastně všechny ty výsledky už dneska není potřeba uh, jakoby regulovat, jo? Že, že tam ty výsledky jsou pod referenčními úrovněma, tak zase můžeme tu regulaci nějakým způsobem ovlivnit a zmírnit vůči povinným osobám. My se dostáváme do závěru dnešního webináře. Co můžeme od Národní radonové databáze tedy čekat, po případě očekávat? Takže co plánujeme teď ne, v nejbližší době? Pro každou takovou agendu, kterou jste viděli, bude zpracován tutoriál. Bude to vlastně nějaká pomůcka uh -huh. pro typovinné osoby. Deformou videa, krátkého, velmi krátkého videa, uvidí, jak uh, učinit uh, nějaká podání. Potom uh, výsledky měření, podané optimalizace a jiné informace budou zpracovány automaticky, což je strašně důležité, protože to efektivní celý ten systém, uh, ušetří to práci. Uh, všem těm inspektorům, kteří se budou moc soustředit pouze na ty problematické části. Mm -hmm. Pokud teda budete mít všechny svoje povinnosti splněné, výsledky nebudou překračovat určité hodnoty, které sledujeme. Ten, ten systém vás vlastně zařadí jako do bezproblémové agendy, jakože už není potřeba se tím zabývat a inspektorům se zobrazí pouze problematické části, kterým se bude moc věnovat. Což do posud bylo obtížné, protože se to hodnotilo opravdu jednotlivě. Mm -hmm. Každý inspektor musel analyzovat ty výsledky sám. Dneska to udělá stroj. Zároveň subjekt, vlastně v té Národní radonové databázi jste viděli, že je podání, ale zároveň tam bude mít možnost kliknout na část, která se týká jeho, a uvidí, jaká ta podání e, učinil a zároveň, jaká má učinit. A pokud tak neučiní v požadovaném termínu, bude vlastně vyzván, aby tak učinil. Nebudeme vlastně přistupovat nějaké restrikci, ale nejdříve ho na to upozorníme a požádáme, aby napravil tu skutečnost. Uh -huh. zároveň celý ten systém pracuje s určitými workflow, nějakými postupy a pokud zaznamenáme, že je to potřeba změnit, tak tyto workflow může úřad sám měnit a vlastně přizpůsobovat ho požadovkům celého toho systému. Uh -huh. A do budoucna uh, vlastně počítáme, že celý systém se bude rozvíjet tak, aby i protokoly a všechny ty postupy, uh, které provádí uh, různí držitelé povolení, byly více standardizované. Uh -huh. A tím vlastně umožní celý ten systém uh, sofistikovaně uh, vyhodnocovat Aha. a pracovat s ním. Dnes jsme se věnovali národní radonové databázi. Takže pokud máte jakýkoliv dotaz k tomuto tématu, neváhejte napsat e-mailová adresa marcela.berčíková zavináčsujb.cz Mými dnešními hosty ze Státního úřadu pro jadernou bezpečnost byly paní magistra Marcela Berčíková, vedoucí oddělení Radonu a přírodních zdrojů. Děkuji, že jste přišla. Ráda jsem se účastnila, děkuji. A byl tu s námi také pan inženýr Jan Vinklář, vedoucí oddělení evidencí a hodnocení o záření. Díky i vám Děkuji za pozvání. Od nás je to tedy pro tuto chvíli všem. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit u dalšího webináře. Naschledanou. Naschanou. Naschle.